Tímhle člověkem, kterýho nemám ráda. Krucina už taky. No. Ty se sklidni laskavě a drž hubu. Ty se drž hubu, ty blbečku jeden. Až tak, jo. Ty vole. Bude nadávat, ty vole, co si o sobě myslí vůbec. Co spamatuje, ty vole. Kreten taky, ty vole. Nenávidím toho člověka, fakt ne. Nech mě, už na žádnou procházku nejdu. Tak se chová ten normální, to není normální jeho chování, fakt není normální. Takhle se chová normální člověk, že bude nadávat holce, však se probere, ty. Nemám ráda, když chlap nadává holce, jako fakt ne. Není normální tohleto. Bože, O tobě přesně. jasný, já jsem tady ta největší kráva, proč ne? A jako on nedával, nebo to Roman? No nadával, no. Že se vám a se říká, ať se sklidní ta jeho, ať si to říká jako svý holce, mě to říkat nebude. Čiči, přestaňte to dělat bordel. Čiči, ale běž. Co? Lásko, klid, pojď sem. Půjdeš sem? Zlato. Proč brečíš? Tak se nediv, když víš moc dobře, jaký mám na něho názor. To bude dobrý. To je hezký, že se máte rádi. Já jsem strašně zlej člověk, jasný. Už to nečí, vypni ty komenty. Nevypnu. Se tu zahrabat všichni. Asi je nahlásit na policii. Jako bych to už několika v Chomutově nezažila, to nahlášení na policajty, že? Lidi Já- mají co na práci, no. Já ale žádný jiný důvod než Láďou nechci už, sorry. Němu kašlo. A tak lidi, jestli chodíte k němu na stream, může si mě vyhlásit na videu, já mu to video nahlásím. On tam vyskočil, jo. Ty Jaro, já vám něco musím ukázat. Počkej, ale si tam ještě bude. Vyskočí na hlavu. On ten kocour, to je blázen normálně. On vyskočí na lednici. Aha, tak už nic, tak on vyskočil zase. Ale no, nechápu. To lidi, jasný. Lásko, co je? Chtěl jsem jít ven. Já už nemám návadu. Tak jsem zrůda, tak se na mě nedívej. Děkuju. Mám ti říct, že jste pěkný pár s Honzou. Děkujeme. Jestli vůbec budeme ještě pár. Nebudete. Určitě, když jsem... Otázka, Sparta nebo Slavia? Nebyla bych se tě tak... Tady se mnou nemluví. Jo, ale jsi tam je protivnej. Teď já už to radši vypnu, my se pak s Láďou ještě napíšem. Určitě. Běžte se projít nebo něco, to bude lepší. Tak jo. Tak jo.